Já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u věšteckého pohlazení. No a mám tady připravené karty Anděla Hvězdného Avalonu a nevím proč, chodilo mi sem vzít rukavice, kterou jsem loni uháčkoval někdy během vánočních svátků. No, nemá totiž druhou do páru. Možná, že tu druhou doháčku příští zimu. V každém případě, ta rukavice mi něco naznačuje. A možná je to právě to, že jí chybí ta druhá. Takže dneska bychom se mohli podívat na to, co nám vlastně chybí. A co získáme, když budeme pokračovat v tom, co děláme. Ve smyslu, že to nemusí přijít hned, že to může být skutečně s nějakým odkladem. Já myslím, že to je docela zajímavý zadání, co říkáte? Takže, Anděle Hvězdného Avalonu, co nám chybí a co můžeme získat s určitým odkladem? A ten odklad mi přijde, že není vynucený, ale je daný okolnostmi, je daný přirozeným vývojem věcí, je daný naším řádem věcí, je daný našimi záležitostmi. Jakože třeba chodíme do práce odpoledne mám jenom tuhletu chvíli na... Takže nás vlastně od té záležitosti něco dělí. Ale co to je? Co je ta druhá rukavice pro nás? Ještě mám chvilinku míchat, tak dobře. Já je miluju, ty anděle. Já bych si s nima mohl tady narád pořád. Jo, tak přátelé, jsou to moje děti, že jo, to už vy víte, kdo mě sleduje dlouho. Anděle Hvězdního Avalonu, to jsou moje děti, které jsem vyslala do světa. Že jich mám, co? Kdo má tolik dětí? Tak, Anděle Hvězdného Avalonu. Všem jsem dal jména, ku příkladu. No, řekněte, já ani nevím, kolik těch karet je, jestli 56, dejme tomu. Možná se teď pletu, ale je jich hodně. Tak. Tak jdem na to. Kagáš, světlice míru. Takže takhle nám vypadá ta karta. Nalaďte se teď, teď mi chodí, abyste se naladili na ten obrázek, abyste se nezaobírali teď tím, co říká. A jenom se na něj nalaďte. Protože to je vlastně zachycení jeho energie, to je... A paprsek toho kagáše obsahuje žlutou a černou barvu zejména. Černá jako změny na úrovni naší duše, hluboké čištění. Žlutá jako obrovská síla, která přichází po tomto čištění. Je v tom určité sjednocení. Tady máme takové tři skvrny, které představují tři věci, které je potřeba odpustit. A to jsou ty tři věci, které nás dělí od toho, abychom se s tímto spojili. Abychom se spojili s mírem, protože kagáš představuje světlici míru. Světlice, protože to je znamení, které vidíme z dálky. Můžete si to představit jako světlice, kterou vypouští někdo na lodi, na nějakým zaoceánským parníku ku příkladu, a vy vidíte z obrovské dálky, že vystřelili tu světlici. Světlici toho míru. No a když teď víte, že někdo vystřelil světlici míru a vy jste daleko od té lodi,
Tak jak velká je ta vzdálenost? Ta vzdálenost je tak velká, jak jste schopni odpustit některé věci. A teď mi chodí, že tyhle ty tři věci je hodně těžké odpustit. Protože jsou vlastně uvnitř vás hluboce zakořeněné nějaké vnitřní zrady. Nebo pocity zrady. A ty vás oddělují od té skutečnosti, která se už dávno proměnila. Už dávno nejsou podmínky takové, jaké byly. Situace se změnila, vztahy se změnily. A vy tam stojíte s těmi svými smutky a bolestmi a zradami. Vy tam s tím stojíte, ale už to nemá vůbec žádnou relevanci k tomu, co je venku. To znamená, že vytváříte vlastně toxické prostředí. A tím se od vás ta světlice míru vzdaluje. Sdílej své nadšení, dávej lásku druhým, víc si hraj. To mi říká, že to je něco, co vám teď chybí. Že vlastně nemůžete sdílet své nadšení s někým, kdo vystřelil světlici míru, protože máte dojem, že s ním už to nadšení sdílet nemůžete. Stejně jako, že mu nemůžete už dávat lásku. Konec konců si myslíte, že ani si už nejde s tím člověkem hrát. Děkuj za dobro a předávej ho dál. A hlavně dívej se sám na sebe jako na výherce. A vy se na sebe díváte jako na poraženého. Jako na toho, komu bylo ublížené. Ale vy se na to musíte dívat z větší vzdálenosti, z vyšší perspektivy. Potřebujete zahlédnout, jaké dveře se vám vlastně otevírají. A zároveň do toho ještě namíchané něco v oblasti práce. Že hodně žehráte na to, co děláte. Nedokážete se vyrovnat v tuhle tu chvíli s nároky, které jsou na vás kladené, ale přitom vy máte v sobě rozvinout maximum. Teď mi chodí úplně film Ďábel nosí Pradu. Nepamatuju si, jak se jmenuje ta ženská hrdinka, která jde do toho módního domu pracovat pro tu krutou šéfku, ale hodně se toho naučí. A to je přesně to, co vy máte v sobě teď otevřít. Dát stranou svoje záležitosti, svoje přání a své věci, vztahy možná i taky. A máte se zaměřit do té pracovní oblasti a rozvinout v sobě profesionála do největšího maxima, jak to jde. Sám sebe máte dát nyní na druhé místo. Samozřejmě časem, neříkám, že to musíte dotáhnout do toho konce jako ta postava v tom filmu, ale časem se něco potom změní v tom nastavení. Ale je teď vidět, že blokujete hodně svoji profesionalitu. Vlastně ji nechcete, vlastně ji dáváte stranou. Zajímavý, co říkáte? Jako musím říct, že cítím tady těch 21 měsíců jako čas, který máte věnovat plnému rozvoji svých schopností a máte do toho dát maximum. Zjišťovat se informace, vzdělávat se, učit se, dávat věci do procesu, podstupovat výzvy, vystupovat z komfortní zóny. To všechno máte teď vytáhnout ven a začít okamžitě, vlastně říká Káka, až okamžitě máte začít tyhle ty věci žít. Protože pokud to neuděláte, tak vlastně to, o co přicházíte, je možnost vyřešení toho vztahu k osobě nebo k té situaci, o které jsem tady hovořil na začátku. Takže do uniformy, do obleku, do schopností, do talentů, rychle se oblečte. Asi jako já bych se mohl tady navléknout do téhle rukavice. No, vidíte? Tadyhle mám dírku. Tady mi vylez prstík. Můžu si ho schladit. Takže navlíkněte se do rukavice, přátelé. A
šup, makat. Nikdo to za vás neudělá. Budu se těšit na vás příště. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózéšová, Libušan, Gová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.